snažila jsem se před zákrokem zhubnout i normální cestou, upravila jsem jídelníček a hodně jsem cvičila. Od operace si slibuji to, že se budu moc normálně bez problémů slíknout do plavek bez toho, aniž bych se styděla před svým okolím. Rekonvalescence po liposukci probíhá 4 až 5 až 6 týdnů. První dny dochází k vytékání liposukční tekutiny z maloučinnější krve z těch drobných ranek, kudy se ta liposukce provádí. Potom ty tkáně z části otečou, takže po takovém týdnu jsou objemnější často i než před tím lesním zákrokem a potom dochází k pomalému oplaskávání tohoto otoku. Po dobu těch 4 až 6 týdnů je to trošku individuální, by se pacient měl vyvarovat větší fyzické zátěže sportu a podobně. Měl by nosit to kompresivní prádlo, ze začátku pečovat o ty ranky nějakou dezinfekcí vyměněnou sterilních náplastí. Po takových 14 dnech, kdy už ty oblasti nejsou tak bolestivé jako ty první dny po tom zákroku, pečovat o ty plochy takzvaným válečkováním. Specifikum liposukce pomocí vibračního přístroje je, že je jednodušší, probíhá rychleji a je taková, řekl bych, razantnější to množství tuku, které se oceje o malinko větší, než je konvenční liposukce. Moje okolí reaguje na operaci ve většině případů velmi vstřícně, podporují mě v tom. Pichy budou tady pod břišku, tady na stranách. Operace probíhá tak, že připravíme operační pole, vydezinfikujeme, zarouškujeme a potom napustíme ty plochy, které chceme odsávat liposukčním roztokem. Po určité době můžeme z malých pichů liposukční kanilou oblasti, které chceme odsávat, mechanicky zbavit tukové tkáně. Po skončení odsávání, po té, co dosáhneme potřičeného efektu, který chceme, tak oblasti těch pichů zalepíme sterilní náplastí a přes ty partie těla se pacient obleče do liposukčního prádla, které od té doby nosí 24 hodin denně kromě osobní hygieny. Ten otok v tom podbřišku samozřejmě přetrvává nejdéle a dá se předpokládat, že během toho následujícího měsíce s pouštním válečkováním bude ještě ustupovat. Vy jste taková světlá blondětá, tak ty zvičky jsou takový růžovější, chce to opravdu je neopálit a oni vyblednou a budou nenápadní a mazat, kdybyste šla někam na sluníčko. S výsledky operace jsem velmi spokojená, i mé okolí si všimlo, že se na mě něco změnilo, takže to kvitují s pozitivními dojmy. S panem doktorem jsem byla velmi spokojená, nemám vidět žádné jizvičky, byl velmi příjemný. Myslím si, že po nějakém měsíci už to nebude vůbec znatelné. První 3 dny byly velmi náročné, bolely mi nohy, bolely mi svaly. Bylo to jako po velké námaze v posilovně, ale nic, co by se nedalo vydržet. Určitě to za to stálo.